Azed, are you there? I hear you. Great, great. I just wanted to say, well, I will never be able to completely thank you for saving me. They did things. They made me see things. That relic they keep talking about, it transforms human flesh. The elixir, the relic is the source. It has to be destroyed. What are you talking about? Visions. There are visions in my head. All the time. Visions of the torture and of the relic. They see things right into my skull. I hear them night and day. Okay. No, let me finish. I want to see those bastards die for what they did to me. And I think you are the one who can make that happen. I left you a package of homemade explosives at these coordinates. It should be more than enough to destroy the front gate and get you inside. Just promise me you won't leave that place until you find out where they keep that relic. And everyone inside is either dead or dying. Leave it to me. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu ze hry Far Cry 4, konkrétně z příběhového DLC Valley of the Yetis, neboli Údolí Yetiů. Takže jdeme na předposlední příběhovou misi a situace se nám pěkně vyostřuje. Teď zrovna jsme měli rozhovor s pyrotechnikem, kterýho jsme minule zachránili, a ten nám nechal na určených souřadnicích výbušniny a teďko jdeme po elixíru, jdeme zničit elixír, který živí relikvii, který oni, nebo říkají tomu relikvie, která vlastně transformuje lidský maso a vyrábí z nich yetiové vlastně, z toho lidského masa, takže takhle nějak ta relikvie funguje. Takže jinak jsem trochu obměnil arzenál, ta minulá mise mi odemkla nějaký nový zbraně, takže jsem si vzal tadyhle tu A52, jo, to je perfektní. Vzal jsem si SA-50, to je super ostřelovačka, prostě. Žádný cíl nemá prostě šanci před tím utíct. No, starý dobrý granátomet a stará dobrá motorovka, takže tady se nic nemění. Takže, jedem si vyzvednout výbušniny a myslím, že to bude všechno alright. Tak, tadyhle se nám motá nějaký. Aha, to je pan Yeti? Ne. Dobrý. Tak ten už se nám tady motat určitě nebude. Tamhle máme dalšího. Ne, to je. Tu je nějaký. Jak? Ale čuměl tady na mě nějaký. Neříkejte, že ne. Jinak tyhle jaci, ty jsou taky pěkný parchanti. No. Tahle sniperka, ta je prostě těžce ultimátní. Ježíš, ten zasraný jak? Parchan, to je jeden. Oni prostě vám nedají pokoj, tyhle ty. Oni jsou to sice bíložravci, ale dokážou pěkně zatopit. A další, co mě chce napadnout. Tak. Tady už si, tyhle ty blbci už si asi dělali zálusk na moje výbušniny. No. Balíček první zábavy a srandy. Zničte brány chrámu, aha, tak já jdu ničit chrám. Já si ovšem pozbírám tyhle ty, protože cítím, že to dneska bude hodně hustý. Takže já to střihnu a jedeme k chrámu. Takže už se blížíme k bránám chrámu, teď jsme kousek od toho opuštěného expedičního tábora. Ne, tak jsme tady. Jsme tady a vypadá to, že jsme tady velice vítáni. Hoši, no, ať chcete nebo ne, já to tady prostě musím vyhodit do luftu. Tak.
Jedna výbušnina, kolik mám, 10 vteřin. To si dám ještě klidně cigáro. He, vy byste asi chtěli vidět ten výbuch, co? Pozor! Epický výbuch. Doufám, že mi tady nevybouchne ten sněžný skútr a rozbije mi tady držku. Takže co tady máme? Vstupte na území chrámu. Dobře, vstupujeme, co pak tady máme dobrýho. Nějaký dobrůdky, tak léčivých injekcí máme dost. Náboje jsme si samozřejmě doplnili a tady to smrdí průserem. Je to tady nějaký až moc klidný na to, že jsem právě vyhodil vrata hlavní a tak. Já mám všechno, co potřebuju. Ještě jsem, koukám, že ještě jsem si tu sniperku vzal, protože na úkor kuše. Aha, já si to můžu ještě takhle přiblížit, já jsem si koupil na to výkonnou optiku. De facto, co jsem měl asi 750 000, nebo 900 tisíc, ne, přes 750 000, tak jsem to skoro všechno nechal za znovu zbraně. Ale je to jedno úplně, protože de facto na nic jiného v ty hře ty fiktivní peníze nepotřebuju. Tak, ty půjdeš taky, jo. Jinak tady ta zbraň údajně střílí i přes zeď, ale zkusíme to. No jo. Skrz tenhle ten shooter to vzalo. I teď už o mě vědí, abych byl docela rád. Zůstal v takovým nějakým utajení chvíli. A i teď tady je teda. A zase na druhou stranu proč? Tamhle toho parchanta sejmem. To je sniper. A ten by tady byl tak nepříjemný, že by mi tady očumoval svou optikou prasák jeden. A tady to voní šťavnatou řetězovkou, nebo aspoň kudličkou vrací. Aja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 j
Ty vole, neříkej mi, že jsi tady v ty nadmořský vejšce, tam se. No dobře, no, tak co jsou to řek? Že i v tyhle nadmořský vejšce si zavolají posily, jo? No tak to není možný, co? Dobře, dobře, tak začneme bojovat, teda začneme. Tichý postup vydržel až moc dlouhou dobu na to, aby se to tady celý neposralo. Tak jo, rána do hlavy, to je ono. To je hlavní meta. Tohle to už jim asi nemusím ničit, to už je poměrně zbytečný. Pustíme zvířátko a uvidíme, co se bude dít. Co ten Méďa? No tak já vylezu tady nahoru. A on se tam s ním, já myslím, že on se tam... Je, je! Ty vole, on mě, kdyby mě ten kokot... Ježišmarja, on mě nenechal ani vylíz po tom žebříku. Já myslím, že je někde jinde, no dobrý, no tak... Tak jsem opět dostal přes prdel. No tak jak to uděláme? No jak bychom to udělali, prostě to vystřílíme a jdeme tam. Tak. To byl první, teď jsem to musel malinko střihnout, protože se mi to tam trošku baglo, ale už je všechno zase v cejku. Tadyhle ty parchanty vemu zrovna, tady to je dobrý, že to je poloauto, no tak. Ty parchante jeden. Tak, když to nejde jinak, tak to půjde takhle, teď já se zase s tím vůbec rád nebudu. Dobrý, puste si posily, ano. Přesně, tak je to správný. Jen doufám, že mi tam... Ale tamhle ten... Ty zrovna lehni. Tadyhle byl někde ještě jeden, dobrý. Granáty. Ne, granáty net brát. Takže, tadyhle ty... Dobrý, ono s tou motorovkou. Tohle to musím zničit, dobrý, už máme první. To je vlastně ten elixír. Tadyhle je další, ovšem já si tam doberu municu. Kde je ta munice? Tady někde je bedlínka s municí. Jo. To si pozbíráme, protože to se rozhodně hodí. Tak. Tohle to musíme rozstřelit. Ono to jde naštěstí obyčejnou. Že ani na to nemusím používat výbušniny. Já nevím, hoši. Nevím, hoši, co tady blbnete.
Jo, 360, no tak to. Kde jsou, kde jsou, kde jsou? Jo, my jsou ještě tady. No jo, tady to voní krásnou řetězovkou štěmnatou, to je ono. A ti trochu taky nějaká action. Tak, a tamhle někde je ten těžkohoděnec, který ho ovšem bych chtěl sejmout. No jo. Který ho bych chtěl sejmout ještě předtím, než se mu tam vydám vstříc. Jako minule, to jsem si naběh teda. Kde seš ty parchante jeden? A toho medvěda už teď pouštět nemusím, protože... Aha, tak tohle to je ono, to vyhodíme na luftu. Tady si doplníme opět municu. Aha, tak pojď. Kdo to on, byl to on. To nemohl být nikdo jiný. Tak. Dobrý, munice máme plno. Kolik mám? 3 z 5. Oni tady vlastně vyrábějí ten elixír, kterým živějí tu relikvii. Kde ten debil je? Aha, tadyhle se schováváš. Vypatlanec jeden, on si říkal. No jo. Oni tady sice všichni teďko chcípli, jak co, jak si dám v klidu cigáro za rohem, no, nikdo to nepozná. Já mám takový tušení, že dneska půjdeme, tadyhle to. Že dneska půjdeme sejmout i pana Sendeše. Mistra Sendeše, protože... tak já už jsem teďko nahoře. A já mám pocit, že to musí být zákonitě někde tady, tenhle... Ježiš, co to má na tom ksichtě namalovaný. Parchan, to je ten, co mě tady předtím sejmul. No, tak já myslím, že tady to je vyřešeno. Pošle ten nejlepší muže? C4. Ale těch mám asi plno. Takže co já teď musím? Tak jo, poslali na mě to nejlepší, co mají, prej, jo. Já si myslím, že to jsou úplně samý retardi jako předtím, no ale... A co kdybych jim tam zkusil hodit granátek? A nebo molotov? Chytneš? Já nevím, jestli dokáže hořet to... Tak je to nejlepší, co máte, jo? Hoši, to fakt nic lepšího nemáte? To fakt nic lepšího nemáte? No jo, dobře, no, tak... V tom případě si myslím, že... Rukou. Hehehe, jo, tak už sejdí, že mu teče do bod. Hehehe, parchant jeden tak vyhrožuje, budu tě strašit po smrti. No jistě. Už má strach, už se bojí jak malý děcko totiž. Kudy tady mám vlíz nahoru, no tak. Aha, tadyhle dobrý. Tak les. Jdeme si pro tebe, mistře Sendeši. Jdeme si pro tebe. Zabijte mistra Sendeše. Ten bude předpokládám až někde úplně nahoře tamhle. Tak pane Sendeši, jdem si pro tebe. Jdem si pro tebe. Má to za sebou. Snipery nebrát, to mi je jako jasný. Ve správný čas bylo vystřeleno do toho správného místa, ano.
Takže zprovětráme tuhletu krásku zase na chvíli. Ale s tímhle to na mě neskoušej. Tak. To je takový čistíč cleaner. Tato zbraň by se měla jmenovat cleaner, ano. Opravdu vyčistí a nepoškrábe. Tak. Ale tady parchante. Už to máte marný, tak se, Harryho sakra, vzdejte se a pojďte na moji stranu. Dokud máte čas, ale oni ne, oni prostě do posledního, oni jsou oddaný. Co ty? Aha. To byl nějaký osobní bodyguard pana Sendeše, ale ty vole, já jsem ho tady sejmul. Jo. Tak, to byl poslední, předpokládám. A tohle. Tohle, jestli se nepletu. Čekaj, já se takhle otočím. To je uchylný, co tady dělám. Jo, tak tohle to musí být jiný, jo. Tak tohle tady je ten parchan, který tomu tady velel. Velice pěkný. Velice pěkný. A tady máme informace. Mapa Hatama. Toto je mapa největšího vrcholu v údolí s názvem Hababepa. Poblíž okrajů jsou nějaké rukou psané čmárnice a jakási tečkovaná čára, která znázorňuje cestu do hor. Končí u poznámky svatyně s relikví. Hehe. Tak jo. Tak tohle to je, myslím, to, co jsme přesně potřebovali. A mistr Lekitler bez diamantů. Dobré tedy. Tady co já musím udělat? Já se teď musím dostat k vysílači. A asi si dáme si poslední noc. Vlastně a na zítra nám, nebo na příští díl nám zbyde vlastně poslední finální mise. No a bude to tak nějak, tohleto údolí je ty dohraný a pak se uvidí, co dám. Takže já doletím až tomu vysílači odsaď. Je krásný, podívejte se na tu krajinku, jo, to je prostě paráda. Oni to ty vývojáři říkali dobře, že tady půjde lítat takhle. Že tady takhle půjde lítat s tím Wingsuitem a že to bude prostě dobrý. Jako, ale náhodou na to, že to je DLCčku, tak velkou, rozlehlou mapu tady udělali, to jako, že musí se nechat bejt. Ovšem, já se tady někde přistanu. Protože se tady pozbírám zase ty léčivý rostliny. Tadyhle. Tak, já jsem se tady všechny ty léčivý rostliny sebral, protože poslední noc bude pravděpodobně hodně hustá. Zajímavý, ty miny na mě nefungují, ale to je dobře, protože to by asi nebylo hezký, protože to bych byl první, koho by to tady sejmul. Tak, ještě tadyhle mám jednu. A tadyhle mám vlastně nějaký minový pole. ne, jako mám to tady hodně dobře chráněný teďka, takže zbraně si asi nechám to, co mám. Tu sniperku budu potřebovat. Že bych si místo toho. Jo, nechám si. No tak jo. Pátá noc. Noc poslední. A dneska ještě ani nezapadlo slunce skoro, to je paráda. Líbí se mi, že to světlo je po každý jiný. Utočíme od severu, nord. No tak vám půjdeme asi kousek naproti, ne, panáčci. Pustíme zvířátko, samozřejmě. Ty vole, já už tam nemůžu skočit zpátky. Tak, kde jste hoši?
se správně načasovat, to je ono. Oni... Ježíš, oni mě tady odpalili nějaký mobile. Ale hoši. Vy moc dobře víte, jak já nesnáším sápky, který tady házejí molotovy, takže... Tak jim to tady trošku jim to zpestříme. Takže tady odpálím ty svoje pasti a teď... Jo. A jo, ono. Kde je? Já na to mám půl minuty vždycky, když mi tady začne usazovat bombu. Oni jsou docela rychlí, parakanti, ale dobrý, já jsem rychlejší a okamžitě všechno zničím. Tak co? Po kom tam střílí? Aha, oni už jdou odsaď. Kokoti, ale to netuším, že tady odpálím. Jak to, že se neodpálili těma minama, já myslel, že tam mám minový pole. Co zvířátko? Jo, tamhle, dobrý, tak. Média vypuštěn. Tadyhle... Tak, poslední. Hele. On si je... Pane, ty přišel a... Dal si tam jednoho remáka. K svačině zrovna. Počkej, hoši. Ne. Nech si granátovet. Tohle. Dobrý, musíme trošku změnit zbraně, protože to tady vůbec nestíhám teď. Tak, myslím, že teď to teprve dostávám pod vlastní kontrolu. Ale ty porchande s těma... Ježišmarja, a už bych jim to sebral, ty hračky. Protože... Už to s těma hračkama zápalnýma otravný. Kdybyste začali bojovat normálníma zbraněma už konečně. To byste možná měli i šanci tady nade mnou teď vyhrát, ale vy jste totiž úplně retardovaný a... S tímhle přístupem. Hehehe, hoši, nemáte vůbec nejmenší šanci. Tak, pozbíráme municu. Léčený jsme, jo, jasně, osobní zbroj, proč ne? Tak, teď jsem se samozřejmě zapomněl podívat, kde jsou. A myslím, že oni budou zase z více stran určitě. Tamhle, dobrý. No tak, to je základní chyba, já neměl přebitou zbraň. Hele, parkant je dobrý. Od západu west. Hele. No, tak to ne, hochu. A tentokrát jim to ani netrvalo už dlouho, jo, než sem přišli. Řekl West od západu, že přijdou a už tady byli. Likvidace přes kryt, to je ono, to jsme se ještě neukazovali. Hele, partu, paťo. A pfu, oni poslali dva. No tak to je musíme řádně osolit. Na, lehni. Lehli oba. Ty brdě, tak tohle je masakr. Dobrý, a ještě mi tady někde leze do zelí. Dobrý, tak ten už mi tady neleze. Ty vole, kde jsou?
Je to fakt hustý, poslední večer. Krásný mejdán. Dobrý, rána do hlavy, tak to máme rádi. Ne, cože, to bylo všechno. Pánové, to teda jsem čekal, že... Poslední závky bude daleko silnější, no, ale... Když jinak nedáte... No tak jo, já mám pocit, že... Hezky začalo nám sněžit. Mám takový pocit, že si rozdělíme dovednostní body, kterých máme 11. Čímž pádem, beru si tohleto 100%, protože to vyléčí. Tadyhleto oheň a výbušiny vás budou méně zraňovat. Furt mi jich zbývá 6. Vemu si žungler s náboji, samozřejmě. No a tady vlastně už nepotřebuju nic, to jsou nějaký tyhle injekce, to nepotřebuju. Nepotřebuju. No tak jo, tak ještě dáme tohle a... je to úplně jedno. Mám úplně všechno, co jsem potřeboval. Takže v pokroku máme poslední misi. Takže zítra si dáme poslední, nebo vlastně další díl bude poslední, finální. Máme 90% splněných, takže si myslím, že to se blížíme do finále. Nicméně elixír jsme zničili, mistra Sendeše jsme zničili, který tomu velel všemu, takže teď už nezbývá nic jiného, než zničit celou jejich zázračnou relikvii a v celém údolí a v celých Himalajích, tak aby nastolil zpátky klid. Každopádně děkuji za vaši sledovanost, jsem rád, že i aspoň několik vás to sleduje. Dejte tam palec nahoru a těším se na vás u dalšího videa, mějte se zatím krásně a ahoj.